Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sterak Dary a vás vítám u středeční 3 minutovky, která vám přináší server Sofi.cz a první novinka bude nové DLC pro Space Marine Exterminatus. Je zde. My jsme právě v fázi pokrývání hry Space Marine, zatím jsme se bohužel nedostali k multiplayeru, který je podle nás části ochuzen. Multiplayerové módy jsou dva, které naleznete v jakékoliv multiplayerové hře. Je to škoda, hra má rozhodně navíc a umíme si představit řadu vylepšení do multiplayeru, které by nám hraní zpříjemnilo. Jeden z těchto imaginárních módů se nyní stal skutečností a ve hře Warhammer 40 000 Space Marine. Nyní můžete řezat ruce, nohy a hlavy orkům s přáteli, což se dá považovat za velikou zábavu. Nejlepší věcí na tomto DLCčku je, že je úplně zdarma pro kohokoliv. Samozřejmě hru vlastní, ostatně mi to prakticky k ničemu. My se budeme snažit pokryt toto DLC co nejdříve, jakmile nám to čas dovolí. Druhá novinka bude zmerializovaná hra Mojangu Scrolls, bude free to play, ale zároveň ne. Na touto novinkou se musel pozastavit snad úplně každý. Scrolls je jedna z mála her, která byla takto médií vyzdvihována a nyní je snad všem. Důvod, proč je Scrolls takto známá, opět vysvětlovat nebudu, protože jsme Scrolls v 3 minutách zmínili už asi tak tisíckrát. Pokud nevíte, o jaký spor se jedná, doporučuji tedy shlédnout předchozí 3 minutovky, kde je vše naprosto a názorně vysvětleno. Model platby u Scrolls bude ale dle všeho naprosto unikátní. Nebude se tedy jmenovat klasicky free to play, ale zhruba tak drahá, jak sami chcete, aby hra byla. Prakticky se jedná o to, že si hru budete muset zakoupit a poté už vše bude volitelné. Budete si možná koupit nové svitky, ale nemusíte. jdou také získat z různých turnajů a jinými způsoby a proto po hry nemusíte už platit vůbec nic. Tento model platby se mi osobně dost líbí. dal by se totiž přirovnat k modelu platby u hry League of Legends, který mám velmi rád, avšak na začátku budete muset do hry vložit jakýsi počáteční kapitál, s čímž nemám vůbec sebe menší problém. A na hru se popřímně těším. A poslední novinkou středeční 3 minutovky bude beta hry Secret World Praská ve Švech. Má 500 z registrovaných hráčů. Ti z vás, kteří okamžitě šli zkontrolovat svůj e-mail, to udělali naprosto zbytečně, protože zatím se pozvánky dle všeho nerozesílaly. Nyní si všichni můžeme odechnout, že jsme nebyli vybráni a jedeme dál. Šéf mu je hrdý a nadšený z těchto čísel a z aktivity, kterou hráči projevili. Zároveň dokonce očekávají, že zájem o tuto hru ještě stoupne, jakmile se totiž objeví otevřené beta testování, které by se dle neověřených informací mělo objevit už opravdu brzy. Hra totiž z trailerů a podle informací vypadá velice povedeně. Žijete v tomto světě, jako já, jako vy, a každý každá konspirační teorie je pravda. Potkáte se tedy z vlkodlaky, z upíry, ze zombíky a prakticky se vším, co vás může napadnout. Hra mimo jiné má také velice povedenou reklamní kampaň. Vypuštěná videa nenechali jediného hráče klidným a já osobně myslím, že se máme na co těšit. Dámy a pánové, pokud nám tato 3 minutovka líbila, určitě nezapomeňte lajknout. Like pokud máte zámo o další videa tohoto typu, rozhodně nás nezapomeňte odebírat, nebo se aspoň podívat na náš YouTube kanál, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.